pěkný zápas s výborným koncem, přesto kdy vám bylo nejhůř v tom utkání, protože takové dvě, dá se říct, klinické smrti jste přežili, když jste nevěděli, kde je puk. Kdy nám bylo nejhůř, tam jsme pořád vedli, dá se říct, a v té druhé třetině tam jsme udělali fauly, jakože tak nervózní ta druhá třetina byla, ale tam výborně, tam jsme to z brankové čáry, nebo tak nějak jsem to viděl, tam jsme to vytáhli a podrželo, byl to bojovný výkon, takový náš, jako a jsme rádi, že jsme to urvali, ty tři body, už jsme to potřebovali. Ta Sparta se nadechla v té druhé třetině, ale do té třetí si to nedokázala přenést, tam jste si to potom urvali. Tam se nadechla, protože tam byly ty přesilovky, tam jsme jim to umožnili my, jinak jako si myslím, že jsme podali dobrý výkon, jsme šli po nich, neměli moc prostoru a hrali jsme dobře, tam jenom ty oslabení, no, to je na koplo, to mají dobrou přesilovku. Třetí třetina, šli jste za stavu 2-2. Za stavu 2-2, ale věřili jsme, že to urvem, že nebudeme nějak hrát na bodík nebo něco, prostě šli jsme vyhrát a povedlo se nám to. Co tomu jako rozhodlo, no? Co předcházelo tomu, že, co vám řekl trenér před tou závěrečnou třetinou? Že se máme sklidnit, že nemáme, jak to bylo takové, ta druhá třetina nervózní, hádáme se tam s rozhodčím a tady to a to se nikam nevede, to mě tak vždycky jako řeší, tam se nic nezmění, nikdy stejně, to jenom akorát můžeme dostat nějaký trest, tak jsme se tak uklidnili a šli jsme s odpovědným výkonem do té třetí třetiny a povedlo se to. Lukáš, já se jenom zeptám na přínos samozřejmě Dominika Laka, což je dneska si tam zkoušel zahrát na Mac David, jak tam pojel mezi těma čtyřma, no. Nevyšlo to tam do vetoru, no, no. A tak jak velký je to přínos? No, no, jak je, tak určitě Laka je přínos, je to je silný na kotouči, jako dovolí si, jako a pak je to posiláno. Jak se vám s ním hraje? My se s ním dobře, my už se známe z Liberce a právě on hraje ten hokej, že je silný na tom kotouči, jenom nejezdí o kolečka, udělá si ten souboj a tak, jakože se s Lakym hraje dobře, no. Tak pojďme ještě k té bránce, jak ho tam vypracoval? Tak vypracoval, no, to na hru a mi to dal do prázdné brány, jako ten golman, bylo to těžké, ale ne, jakože dali mi to do prázdný, to už jsem, ještě jsem to dával na stranu golmana, to jsem se potom tak na to podíval a říkal, no, že to mohlo být víc v klidu, ale byl gól a důležitý. Nějaký dotaz? Něco mě tam bolalo, mám něco trošku s nohou, ale snad to bude dobrý, uvidíme, měl jsem tam jako, potom jsem tam jeden souboj, ten jsem myslel, že to budu, že budu mít navrh a trošku jsem to podcenil, ale mě zahodil jednou, a, ale tak to bude dobrý, potrénuju teďka, takže tak. V tom bolu to necítil, žádný ne, tam mě nic nebolelo, tam to bylo dobré. Tam to bylo dobré. Jsem byl vykulený, že jsem sám tam. Jakože tak. Je tak, dobrý.